už od malička je můj sen startovat na olympijských hrách. Jmenuj mi jediného britského skoka. Já. Jsem blázen? Jo. Jestli chceš svou chvíli slávu, já ti pomůžu. Ale bude to bolet. Byla to moje poslední šance. Hugh Jackman a Taron Egerton v příběhu snílka, který dokázal nemožné. Nový britský rekord. Dobrý. Měl byste si zabalit, příteli. Odjíždíme do Kanady. Dej do toho všechno, chlapče. Dokážu to. Orel Eddy. V úterý na Prima Max.